Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Stellaris z našeho Let's Play z DLC Apocalypse. Minule jsme úspěšně, nebo naši vědci úspěšně, odvážně prozkoumali červí díry a zjistili jsme taky, že k tomu nepotřebujeme žádnou technologii, že jsme to mohli prozkoumat už hodně dávno. No ok, dobře, má chyba. Ale to vůbec nevadí. Jedna teda vede semhlec, někam, kam, sem, Hian, na Hian. Tak to je docela dobrý, když uděláme přímo do prostřed jejich říše, no skoro do prostřed, úplně ideální, asi by bylo tady někde. Máme tyhle výstup na všechny takhle tři planety tady, ne na všechny, u nich mají víc, ale na tři planety. Pravděpodobně planety. No a tady je třenice, tady to bude muset zajistit ty hranice nějak. Co teďka, já jsem si tak říkal... Ty kráso, to bylo úplně naraz, ale jako úplně naraz. To bylo tak synchronizovaný, že... Ečkej, System Survey. No jasně, to je hezký. To je tady, dobře. Ty máš dál zadáno. Tuban je tady. Jazgavas? Oh, shite. Na okraji jejich hříše teďka. Ty krás, ono to vede i na... vedle tohohle Isravanaru. Dvojitý útok, nebo útok ze dvou směrů, přímo do středu jejich hříše a pak tady... No, to je úplně zbytečný, ale... Máme přístup takhle na druhou stranu galaxie. To je docela dobré, ovšem... Jo, počkej, to je ta neprozkoumaná, tady je ta prozkoumaná. OK, tak jeď sem. Explore. Tak. To je super. Co jsem to postavil? Žup, přesuně. Jo, tady. Už víme. Teďka otázka je, říkal jsem si, že už jsme asi dávno měli s někým bojovat. Ale s kým? No, ono to je jasný, s ním ale, protože ty nás nenávidějí. Ovšem, mně se úplně, to jsem si říkal, jako, že se mi zase do toho... Tihle nás taky nenávidějí, to je někdo novej. Kde jsou? Tady. Jo, to jsou tihle. Jo, jsem si všiml, když jsem koukal na ten. Jsou taky docela velcí. Unfriendly equivalent technology inferior. To je docela pozitivní. Inferior, pathetic... A Noran, ty jsou tady, no, na ty každý útočí, chudáci. Technology i fleet inferior. Co kdybychom zhromáždili? Oni jsou rivalové. A rivalové snad Fankán mají zakázáno hranice s námi. I snad Fankanem. A jsou Casus Belli. My máme Casus Belli na ně. To je dobrý. Kdybych tak věděl, k čemu to je. Ne. K čemu to je? úplně přesně. No v civilizaci, že na ně můžeme bez nějakých omezení vyhlásit válku. Tady to bude asi podobný. To znamená, my bychom si třeba mohli zabrat nějaké to území tady. Obávám se, ale co budou dělat tyhlensti? Jak je to s těma Mongolama? Můžeme jako zničit totálně, nebo tady prostě jsou a budou se objevovat? Hlavně... Tady máme flotilu silnou, máme 5000 flotilu si myslím, jo, zhruba 5000. Že bychom je tam šoupli a... Jo, oni porušili náš pakt neútočení nebo neagrese. Porušili, zrušili spíš, ne porušili, to je špatná volba slov, to by nás mohlo stát život v diplomaci. Já jim nechci vyhlašovat nebo garantovat nezávislost, protože to není úplně... úplně ideální. My bychom mohli offrnout trade deal. Co informations?
To nechtějí. Co Active Sensor Link? To taky nebudou chtít, no jasně. Transfer systém, to byste chtěli, že? Toto, Garantium byste taky chtěli, asi. Ale oni nemají žádný. What the hell? Co kdybychom si k tomu přidali aktivní senzor link? Výzkum na 10 let. Uvidíme. Já s nima potřebuji trošku zlepšit vztahy. Vzhledem k tomu, že se bude vedle válčit. OK. Kolik jsme měli? 70, že jo? Uvidíme, jestli se bude postupně nějak zlepšovat. Slaving despots. To asi není úplně nejlepší spojenec. Škoda, že se to nedá úplně nějak... Ale by to chtělo nějak... Jazgavas jsou taky docela... Hodní. Make claims. Kde má 27? Guarantee independence. Offer migration treaty. Tady těch diplomatických záležitostí docela dost, ale úplně mě... Oni nemá žádný, nemá strategic resources. Dobře. Myslím, že já udělám ten první krok s útokem. Na ty parchanty. A nebo ne. Flotily máme upgradenutý, takže máme kolik? 4700 zhruba, 800 si myslím tam je, když to zaokrouhlíme. Na Suteru tady... Potřebujeme... Víte, co potřebujeme? My potřebujeme tohle. Asi nejlepší systém k zabrání teďka. Tak, červí díra prozkoumána a vede sem. OK. Commonwealth of Men. My jsme lidi. Vždyť jsme přece lidi, teď se nějak musíme dohodnout, ne? Asi ne. Tak, tady žádnýho, bohužel, jako vědce nemáme. To je škoda. Jo, ale vidíte to, my bychom mohli nějaký přiřadit, ale ono je to asi jedno, protože my nemáme... Ten tech na tu podporu výzkumu, aby ta loď byla vlastně u planety na orbitě a podporovala výzkum, to na to nemáme tu technologii. Vy nemáte žádný příjmy energy u Qualon Prime. Vy máte pouze jednu planetu u Qualon Prime. Já vám zase ale druhou planetu dávat jako nechci úplně u Qualon Prime. Vy jste zde. Ty jsi zde a ty jsi zde. Já přemýšlím, buď to postavit ještě jednoho, anebo jednoho přesunout někam. Spíš jednoho přesuneme. Tak. Jo, ještě ty nevyvinutý joudy tady, mi někdo něco tam říkal v komentářích, my máme dva, ne, tady je jedna, na Sietu jsou, nejsou na Sietu náhodou, nebyli na Sietu, asi ne, nebo byli, ale už nejsou, ale tady jsou Zim Tauri a Tauri, je znám rána, a tady jsou nějakcí, tam já potřebuju vědce, nebo... Tam se dělal ten... Assist Research je ten. Requires Sun Scientist a Requires Data Bank Uplinks, jasně. Ne, tak možná nepotřebuju vědce, možná potřebuju tohle. Observe, jasný, už to víme. Co ty tady děláš? Ty nic neděláš. Tak budeš dělat Observation Post. Tak, budeme
pozorovat méně vyvinuté rasy. Co dál? Biham. Na Bihamu to bude chtít asi stavět missile batteries. Na Bihamu to bude chtít stavět, ale my máme defense platform tady, dobře. Ship hull points, armor hit points, missile battery. Missile battery je dobrý, ship anchorage. Máme missile battery, tak. Jasně, my tile blokujeme, clearujeme tady. Biham je náš, nebo je v sektoru? Biham je náš, takže my tady postavíme co? My tady postavíme Betarian. Nepostavíme, protože nemáme populaci. Pět potřebujeme. Jak to, že má, když máme pět? My nemáme minerály, jasně, to je logický přece. Tak to jo. Member of the Internal Development Initiative Faction. Já jsem se vůbec nevěnoval těm, to je tahlensta. Ty jsou v pohodě tyhle frakce, tahlensta se trošku zvedla, jak válčíme, nebo jak jsme válčili. Hele, výborně, tak to upgradení. Jak jste na tom sídlem? Co znamená tohle? These modifiers only affect an individual pop. Happiness will expire recent immigrant. Jo, to jsou imigranti. Půj, imigranti. Tak. Lala, nová planeta, součástí našeho impéria Rothir. 4A. Ne. Prime. Rothir Prime. Bordelně. Tady postavíme tedy farmu hydroponickou, ať máme přebytek jídla zde. Za 400, ty krásu, ty tak drahý, jako... Víte co? Jako víte co? Jo, máme docela příjemně slušný. Tak to vyklírujeme. O, právě se někdo přihlásil k odběru. Vítejte, díky za odběr. A tady máme, tady stavíme jakou malou flotilku. No, malou flotilku, ona je složena ze dvou lodí, že? Ne, to je křižník jenom samotnej. What the hell? Ne, není. Jo, on je tady. Jsi říkal, že to je nějaký divný. To je korveta. A k tomu je Sirius class, křižník, dobrý. Tak jo. A... Pustíme to. Výbordelně. Tady to tedy znamená... Ty vole, 9, to jsem potřeboval. To je luxus. 9, to hnedka, pak tohle a pak... Pak až budeme mít minerály, tak tam to třeba. Cože? Jo, tohle to. A budeme potřebovat taky platformy na suteru asi. Na suteru by to chtělo platformu nějakou 267, to je docela drahé. Tady jsme postavili observation post. OK, co to dělá? Monthly gain 8 society, to je dobrý, hele. Co to je? Trade United Not Fungan, we traded... Aha, my už jsme s nima obchodovali Garantium, no, tak to je dobrý, já jsem s nima chtěl obchodovat další Garantium. Jak se nám zvedl, vůbec se nám nezvedl tím obchodem, takže obchod nám nic v podstatě, to, že spolu obchodujeme jako technologicky, vyměňujeme si technologické poznatky. Moc dobrý cider. Že si vyměňujeme technologické poznatky, absolutně nemá vliv na náš vztah tady. To je škoda. Jak to teda ovlivníme? A možná bychom se měli pustit už do tohohle, jenže jakmile se do toho pustíme, tak přijdeme, že jo... Nebylo tady víc lodí náhodou? Tady byla ještě jedna flotila velká, ne? Že jo? A nejsou to ty piráti. To nejsou oni, to jsou prostě nějaký privateers. Jedna Galeona.
What the fuck? Jedna galeona, 20 křižníků, ale to jsou nějaký slabý křižníky, to jsou jenom takovýhle troj... Jako battleship tohle spíš asi. Cože? Hull points 40 000, armor 3150, shields 1620. Naše v současnosti nejmodernější loď, ship designer, což bude asi Sirius, má 1750 štítů a 645 armor, jo. 645 armor tohle má... Teda tohle má... 3150 armor. Ty krán. Claim influence, jasně, nový research. Teď by se hodil ten uplink, ale my ho tady furt stále nemáme, nám to nenabízí. Hydroponické farmy. Max occupation garrison. Core sector systems. Máme 6-6. Přiřadíme asi dvě planetky k sektoru nějakýmu. Edict cost. To není špatný. Slave resource production. My nemáme otroky, tak to je nám úplně tak nějak k ničemu. Je to Ačkovej. Aha, to je Ačkovej. Je to dobrý k ničemu vůbec, že se nám to regeneruje? Nemusíme se vracet, že jo, na základnu, ale to je pomalý zase. A to vůbec smysl tohle z toho? Asi moc ne. Edikty vůbec nevydávám, protože spotřebávám veškerý influence na rozšiřování systémů. Military Academy je hezká budova, ale asi... Tohle teďka potřebujeme, máme hydroponické farmy. Tak. Na Barnardu Engineering, to je jedna věc. Druhá věc na Suteru defenzní platformu. Na Bihamu to se dostavuje, dobře. Sirius, tam můžeme odblokovat políčka, ale úplně jak si se mi nechce zase dávat 400 za tohle. Na Alfy můžeme upgradeovat nějaký ty Biolab. To zrovna nepotřebujeme tyhle věci. Biolab. To vůbec nepotřebujeme. A na Zemi, na Zemi konečně můžeme zase taky tohle. Tak to určitě upgradeneme. Tady se nám tvoří nová populace, jak migrujou, tak potřebujeme další. Takže to pustíme do prkínka. What the fuck? A what? To je flotila jako prase. Ono se dá, víte, co se dá? Ancestor Glory Class Makaru Reavers. Funguje na to taktika typu, jakože si postavíte spousta korvet, jo, protože tu korvetu to zničí na jeden zásah, jo, to je jasný. Ale ono to udělá daleko větší damage, než jakoby to, co má ta korveta za armor a shieldy a hull points, jo. To znamená, že kdybych třeba, že ono to zničí i možná destroyer na jeden zásah, jo, tak proč mít destroyery dražší, když můžu mít spousta korvet. A on vlastně, protože má nějaký cooldown ty zbraně, nějakou rychlost palby to má. Takže, jestli tady funguje ten princip, jakože lepší mít spoustu malých lodí, a on vždycky se musí zaměřit na tu jednu malou loď, vystřelí a pak musí čekat a zase vystřelí na jednu. A oni ho mezi tím zabijou tisíce malých říznutí, jak se říká, thousand smoke cuts, nebo jak je to v té angličtině. A nebo je to úplně jedno, nebo je lepší mít obrovský lodě. Ale tohle teda mega flotila zase.
A kde ten zbytek? Tady 17 tisíc... Je to tahle. Je to tahle. Oh, fuck's sake. To je neskutečný, what the fuck. Vy si můžete najmout. Jak se tam jmenuje ta lesranda? Vemol. To jako výmol. Ne, nesmíme se jim smát, nebo to uslyšejí a napadnou nás. Není Vemol. Vemol je ta planeta, ty vole. Makaru. Makaru. Tady jsou. Já s ním můžeme komunikovat, hele, jako na nečisto, jo, tohle z toho. A my když budeme mít rivala, evidentně, tak hele, my známe docela dobrý cíl, jako, a který byste mohli zautočit, jo, jestli nevíte, co s těma 30-40 tisíci military power. Ukončit komunikaci, to radši dávat nebudu, tady dám křížek, to zní tak jako míň agresivně. ty vole. To ne, jako, to ne, to jestli se vydá na pochod v vozovkách. Jo, my jsme vlastně s Nadfunkanem, proto to vidíme, protože máme ten sensor link. Počkej, jak je na tom Nadfunkan? 4969 flotilu, jednu. To znamená, my máme větší flotilu. My vidíme ty joudy tady, 3593, to je všechno. On má 3593 flotilu, máme větší flotilu. A co má? On má destroyery. On má destroyery korvety. On nemá žádný křižníky. To je jako docela bych se bál mít na hranicích 17 000 military power. To bude asi pěkně drahý, ale to je prostě 1700. Pošlem jim... Okay. Přemýšlím, jak to uděláme, jestli přesunout tu flotilu. Tady tu naši... Jasně. Jestli přesunout tady naši flotilu. Ona zase, víte co, když tam budou zase piráti, jakože budou piráti, to je právě to, já nechci úplně... Ajajaj, ty piráti, no, to je nebezpečný, toto, tohle co zabereme ještě, to je taky pěkné. A já nechci riskovat to, že tam nebudu mít žádnou flotilu. Flotilu máme tady. Jasně, jsme postavili defense platformu. Že bych teda vzal jednu vasu... Co znamená Reinforce Fleet? Jako vím, co to je jako v překladu, ale... Co to znamená jakoby v důsledku té flotily? Doplnit flotilu, jakože... Posílit flotilu. Jak to udělám, abych to rozdělil? To je Split Fleet. No, to rozdělí ale půl na půl, že jo? Jsem chtěl... O, nevadí, to rozdělilo docela v pohodě. To znamená, že my vezmeme... Co je tohle? Proč je to červený? To nechápu, proč je to červený? To se ptám po několikátý a nikdo mi to zatím ještě nebyl schopen objasnit. Proč... Okay. Nevadí, vezmeme tuhle pátou flotilu a hodíme to sem. Výzkum. Nový výzkum. Potřebujeme tohle, jsem říkal, že jo? Antimetr Yoda. Black holes. 10 physics. Wow, to je super. Víte, co bych taky mohl asi upgradeovat vědecký a ty a konstrukční lodě. To mi teďka taky tak napadá, jako že bych mohl, protože ship designer nebo dělá se to tady? Cruiser destroy z korvety. Nebo se to už nedělá?
To se asi nedělá. OK, tak nic. Dobře, vyzkoušíme tedy tohle, co to udělá. 399. Proč je to jenom 399? Přeju, to bylo 199. What the fuck? Jo, protože to je jakoby hodnota... Reinforced Fleet, ono to asi znamená to, že my máme tohle z toho a ta flotila je... Ta flotila je do nějakého určitého počtu. Aha. Ta flotila má nějaký určitý počet, což je tady. 2060, 1160, 1160 a bla. A... Takže má 60 naval capacity, nebo tu size. Maximum, 20 aktuálně. Reinforced Fleet znamená, že se to doplní do těch 60, pokud to dobře chápu. A proč to stálo 199 a teďka 399 a 400? Protože to je vlastně, jakoby, ta maximální možná cena, já můžu utratit z těch minerálů, který teďka mám, aby to nějakým způsobem sedělo, jo? Abych za to mohl něco koupit. Když to teda chápu. To znamená... Ta cena bude furt přibývat, to znamená, až mi teďka přibydou zase prašule, mám 518, takže za 399 může nakoupit něco, nějaký lodě asi. Předpokládám, že to tak je, že to bude nakupovat lodě. A je to takový jakože rychlejší nakupování, jo? Že ještě budeme muset počkat asi měsíc. Že nemusíme furt vybírat jednu, druhou loď, ale že on prostě automaticky nakoupí... Šup. Možná musíme zavřít asi, se to neaktualizuje, ne? Tak nevím, počkej. A nebo možná to přepočítává tu cenu ještě jinak. Uvidíme, chvilku necháme bejt. Chvilku to necháme bejt, ale... Nemám já ještě někde nějakého toho nevyvinutého joudu, protože těch 8 society je docela fajn. Nemáme, no škoda. Hele, 846 peněz. A 819, já říkám. A vzhledem tomu, že tam je toho místa v té flotile hodně, tak to bude furt stoupat ta cena, protože těch lodí můžu postavit fakt hodně. Ale to třeba vypočítává, jako že máte 500, že jo, tak postavíte třeba, já nevím, destroyer a to je všechno asi, protože destroyer zrovna stojí 500, nebo kolik stojí destroyer. 359, jo, a plus, třeba řekněme, že maximální minerály, který máte, nebo maximální množství minerálů, který máte, je 559, takže oni postaví destroyer a korvetu a bude to stát 559. A do té doby, než budete mít zase 200 navrch, tak abych mohl postavit další korvetu, tak to bude furt stát 559, pak to postaví další korvetu a pak najdou, budete mít třeba 963, tak to radši prostě v rámci toho, protože to zabere asi méně místa, postaví třeba ten cruiser. Jo, dobře, tak to už chápu. Asi, teda pokud jsem to pochopil dobře. Těžko říct. Furt nevím, co tady postavit. Hlavně nevím, co tady postavit. Prostě není budova, která by... Planetary Shield Generator. To je blbost. Tady. Tak tady postavíme ten... Co je tohle? Mineral output. Tak tady postavíme... Počkej, proč tady jsou doly do prdele? Pardon. To koukám. What the hell? Tak tady postavíme... To uděláme takhle. Ne, uděláme to takhle a do příště na to zapomenu. Prohodíme to. Ale to je asi jedno. Proč ne? Tak, dobře. Ach jo. Construction project concluded. A výbordelně postavíme. Ne, proč jsou 2-2-2? Proč to není 3-3 nebo 4-2? Hele, postav tohle a pak postav třeba tady tohle. Tak. Flotila se blíží tady.
pátá se spojí, budeme mít teda 3400 něco málo, což bude zhruba to samé, co on, ale my máme plus tady ještě něco a postavíme další lodě. Já tady určitě chci nechat něco málo na severu, nebo na severu, prostě tady v té naší hlavní soustavě, a určitě chci nechat něco tady kvůli pirátům, abychom tu měli nějaký základ, protože tady jsou ještě tři systémy, ve kterých se budou ty sakra zase zapauzováno, ve kterých se budou ty piráti možná tvořit. I když těžko říct, když je to takhle už ohraničený, jestli stále. Já teďka asi budu chtít ušetřit na nějakou loď. Já to vím, ale teď už si to staví, prosím tě. Neřeš to. Barnard Star Prime, to je super planeta. Na Bihamu teda se postavilo tohle a my tady můžeme stavět ten Betarian Plant. 150, ale jak říkám, šetříme na lodě zase. Aspoň nějakou loď bychom měli postavit. Na Bihamu teda postavíme loď. Shipyard. Co postavíme? Destroyer. A nebo ušetříme na cruiser. Kolik máme vůbec tu? 25 000, to je pohoda. Asi ušetříme na cruiser. Si myslím. To by asi chtělo. Co ten rotýr? Je zase emigrovali lidi. Ta flotila se přesouvá. To je nadfankan. Škoda, že nemáme tady. Sem, tu. Tyjo, 14 minerálů, to je slušný. Jasný, mining station, to jsme postavili zde, dobře. Jo, postavili. Tak, to zatím necháme bejt, tady nám taky máme 2 a 3, že jo? Jo, tohle musíme postavit, ale šetříme teďka na... Piráti, OK. Dvungar, tady vlastně. Škoda, já to mají dát na to. OK, to je docela... Jasně, zrovna když jsem přesunul flotilu. Takže je jasný, kde postavíme ten cruiser, že? Co jsem to chtěl stavět? Asi Capricorn, nebo Vasu, nebo Sirius. Capricorn je... Co tady máme? Takhle. Abychom tady měli od každého něco. My tady máme Capricorn. Tady je něco? Tady je Capricorn. Takže Vasa nebo Sirius postavíme. Vasa nebo Sirius. Abychom to měli tak nějak jako od každého něco. Postavíme Vasu teda. 1800 hull points, 645 armor a 1075, 1805, 860, 66 damage, 70 damage, 949, co tam je ještě dál, evasion 13,6, ne, dáme Sirius, tak. Co chcete? We would like to negotiate a trade. OK. Je to jenom můj dojem, nebo... Ve Warhammeru máte to, že když vám někdo něco nabídne, a máte to i v civilizaci, tak můžete jakoby... změnit ty podmínky, které oni vám diktujou, jo? Říct, hele, já to nechci na tady třeba v tomhle případě na 30 let, já to chci jenom na 10 let. Zupa jako na 30 let s nima, a tak my jsme spojenci víceméně, nebo spojenci máme nejlepší vztahy, jaký můžeme mít. Myslím, že jo, že to jsou oni. Jo, no, máme dobrý vztahy. Třetí nejlepší.
nikdo jiný nás nemá rád. Tak jo, ty bláho, to bude zase bitva s pirátama, ale my budeme muset na to počkat do příštího dílu, oni nám tady mezi tím zničí snad všechno, co se dá, OK. Tak to necháme asi bejt takhle do příští epizody, zapauzujem to. Já vám ale tak prozatím moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Stellaris, z našeho let's play z DLC Apocalypse. Možná se schyluje k válce. Uvidíme. A to je zajímavý. Když ta pátá flotila byla tady, byl tam 900 něco z military power, a když je tady, tak tam bylo 1109. What the hell? On jim přidává ten admirál, nebo evasion supply, já nevím, občas to tady je takový všelijaký. No nic, je to opravdu všechno, ještě jednou díky a uvidíme se zase někdy příště, tak čau.